Ahoj, lidé dobří. Máme 29. března. Minutěnku. A zamyšlení pro dnešní den s názvem Jako andělé strážní. Jako andělé strážní jsou nám posláni na ochranu, ale stále patří na tvář Otce v nebesích. Proto z nich září nesmírná krása, smrtelným očím ovšem neviditelná. Proto mají takovou moc, proto jsou stále blaženi, i když člověk nedbá jejich vnuknutí. Jaká to moc? Spojení s Bohem. Patřit na Boha pohledem víry, s ním být spojen mocí lásky, vše od něho očekávat silou božské naděje. Odtud též onen klid pravých služebníků božích. Učiní vše, co učinit mohou, a pak se netrápí, i když se dílo nezdařilo. Vědí, že budou se odpovídat pouze z toho, kolik obětavosti, lásky vložili do svého díla. Jiný je, kdo dává vzrůst. Nuže, netrap se. Amen.